Hlášení o zpoždění vlaku. Vlak LE číslo 1250 dopravce Leo Express ze stanice Prešov příjezdem 7 hodin 28 minut bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zásahu integrovaného záchranného systému. Attention please, delay announcement. The train LE number 1250, operated by Leo Express from Brescia, arriving at 07:28, is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Umené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Euronight train number 442, operated by České dráhy from Umeå, arriving at 07:48, is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1038, dopravce RegioJet ze stanice Přemyšl Louny, příjezdem 7 hodin 46 minut, bude o 180 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu opožděného příjezdu vlaku ze sousedního státu. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1038, operated by RegioJet from Przemyśl-Lubny, arriving at 07:46, is delayed by 188 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Umeå s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The Euroline train number 442, operated by České dráhy